očekávali jeho příchod, nevěděli však, kdy se to stane. Ještě než se narodil, přišel anděl Gabriel do galilejského města Nazaret k dívce Marii, zasnoubené s mužem jménem Josef z rodu krále Davida. Přistoupil k ní a řekl: buď zdráva, plná milosti, Pán s tebou. Ona se nad těmi slovy velmi zarazila a uvažovala, co má ten pozdrav znamenat. Anděl jí řekl: neboj se, Maria, vždyť jsi nalezla milost u Boha. Hle, počneš a porodíš syna. Ten bude veliký a bude nazván synem Nejvyššího. A Pán Bůh mu dá trůn jeho předka Davida. On bude královat nad rodem Jakubovým a jeho království nebude mít konce. Maria řekla andělovi: jak se to může stát? Vždyť nežijí s mužem. Anděl jí odpověděl: sestoupí na tebe Duch Svatý a moc Boží tě zastíní. Proto i tvé dítě bude svaté a bude nazváno Syn Boží. Hle, i tvá příbuzná Alžběta počala ve svém stáří syna a je již v 6. měsíci, ať se o ní říkalo, že je neplodná. Neboť u Boha není nic nemožného. Maria řekla: hle, jsem služebnice Páně, ať se mi stane podle tvého slova. A anděl od ní odešel. V těch dnech se Maria vydala na cestu a spěchala do hor, do města Judova, vešla do domu Zachariášova a pozdravila Alžbětu. Když Alžběta uslyšela Marijin pozdrav, pohnulo se dítě v jejím lůně, byla naplněna Duchem Svatým a zvolala mocným hlasem: požehnaná jsi mezi ženami a požehnaný plod života tvého. Hle, jakmile se zvuk tvého pozdravu dotkl mých uší, pohnulo se radostí dítě v mém lůně. Blahoslavená, která jsi uvěřila, že se splní to, co ti bylo řečeno od Pána. Maria zůstala u Alžběty asi 3 měsíce a pak se vrátila domů. Josef se dozvěděl, že Maria čeká dítě. Protože to byl muž spravedlivý, chtěl se s Marií tajně rozejít a zasnoubení zrušit, aby ji nevystavil hanbě a posměchu. Když tak uvažoval, zjevil se mu v noci ve snu anděl Páně a řekl: Josefe, synu Davidu, neboj se přijmout Marii za svou manželku, neboť co v ní bylo počato, je z Ducha Svatého. Porodí syna a dáš mu jméno Ježíš, neboť on vysvobodí svůj lid z jeho hříchu. To všechno se stalo, aby se splnilo, co řekl Hospodin ústy proroka. Hle, Pana počne a porodí syna a dají mu jméno Emanuel. To je Bůh s námi. Když se Josef probudil ze spánku, učinil, jak mu přikázal anděl Hospodinu, a přijal Marii za svou manželku. Stalo se v oněch dnech, že vyšlo nařízení od císaře Augusta, aby byl po celé zemi proveden soupis lidí. Každý se musel jít zapsat do toho města, z něhož pocházel jeho rod. Také Josef se vydal z Galileje
z města Nazaret do Judska, do města Davidova, které se nazývá Betlém, poněvadž byl z domu a rodu Davidova, aby se dal zapsat i s Marií do Betléma. V té době přicházelo mnoho lidí a všichni hledali místo k přenocování. Josef a Maria hledali nocleh, ale marně. Místo, kde by mohli přenocovat, se v žádném domě Betléma pro ně nenašlo. Nakonec zůstali na noc v jeskyni za městem. Té noci se Marii naplnil čas a přišla její hodina a porodila svého prvorozeného syna. Zavinula ho do plenek a položila do jeslí, protože se pro ně nenašlo místo pod střechou. Se jim zjevil anděl Páně a sláva Páně se rozářila kolem nich. Pastýřům se zmocnila bázeň a polekali se. Anděl jim řekl, nebojte se, hle, zvěstuji vám velikou radost, která bude pro všechen lid. Dnes se vám narodil Spasitel, Kristus Pán, v městě Davidově. Toto vám bude znamení. Naleznete děťátko v plenkách, položené do jeslí. Když anděl domluvil, zjevily se kolem něho zástupy andělů a chválili Boha. Sláva na výsostech Bohu, a na zemi pokoj lidem dobré vůle. Thank you.
Jakmile anděle odešli do nebe, pastýři si řekli, pojďme do Betléma a podívejme se, co se tam stalo, jak nám Pán oznámil. Vydali se na cestu, spěchali a nalezli Marii, Josefa i děťátko položené do jeslí. Když je spatřili, pověděli, co jim bylo řečeno o tom dítěti. Všichni, kdo to uslyšeli, úžasli nad tím, co jim pastýři vyprávěli. Pastýři přišli do Betléma za nově narozeným Ježíšem a přinesli mu své dary. A taky my můžeme právě v tuto chvíli přinést i své dary, které jsme přinesli pro lidi potřebné. Tady dopředu budou tady koše, přinést Jezu látku, budeme mezi tím zpívat. Takže můžete děti, které jste přinesli nějaké ovoce, tak tady přinést jako pastýři Jezu látku.